Na trhu je nová konzole, jenž je vzhledem velice podobná Wii U. A tak se Wario rozhodne být nejlepším game designérem pro tuto nepojmenovanou konzoli. Vytvoří tedy 12 singleplayerových hříček a k tomu 4 multiplayerové. Jak jednotlivé hry dopadly, pojďme si některé z nich představit. První hříčkou je Arrow. Bráníte svou zahrádku před nepřáteli lukem a šípem, který natahujete pomocí ovladače. Šíp je navíc tvarován do nosu Wária a můžete ho dokonce i popepřit a tím vznikne i větší rána. Další hrou je Shutter, kde jste v roli fotografa a máte za úkol ovladačem vyfotografovat určité postavy, které se mihnou na obrazovce. Bohužel většinou jediná změna mezi třemi postavičkami je jinak skřivená pusa či nakreslený nos. S postavičkou Jimmy se snažíte projet sjezdovku, kde na vás číhají různá nebezpečí a vždy sbíráte pěkné slečny po cestě, aby se k vám přidali. Z Patchwork poskládáte jednotlivé části tak, že se z toho stane zázrakem třeba kůň či jiné zvíře. Šílenost, že? Prostě pucle, které až tolik nedává smysl. Kung Fu je jedna z mála miniher, která správně využívá potenciál konzole. Jste mladý učedník a musíte skákat po pahorcích, abyste se dostali ke svému mistrovi. Máte však rozdílné úhly pohledu na ovladače a obrazovce. Jako správný gamer chcete hrát, i když máte už dávno spát, a proto vás maminka chodí kontrolovat. Bohužel ale zábavnost zde velice kolísá. Jste čarodějka jménem Ashley, která se snaží proletět světem plný sladkého a sbírat malé bodíky. Bohužel úhel sestupu či vzestupu vašeho koštěte je žalostný a nezachrání to ani pěkné parádičky, které můžete na koštěti předvést. Řídíte taxík a musíte vždy zachránit určitou oblast před mimozemšťany, takže po nich střílíte bazukou a pak zákazníky odvážíte domů. Normálka, ne? Musím hlavně zmínit, že je zde pěkné využití obrazovky a ovladače pro orientaci. Máte se bránit proti šípům z okolních lodí a tím naklánět ovladač. Bohužel tu asi někdo hodně pochybil. Výváře totiž nenapadlo, že bychom rádi věděli, na jakou stranu se máme otáčet. Pojďme si teď představit některé multiplayerové hry. Hráč s ovladačem je zloděj a snaží se vždy ukrást ovoce. Druhý hráč je pouze pozorovatel a má ho mezi směsí všech postaviček odhalit. Házíte pomocí ovladače malé postavičky na terč a kdo má nejvíce bodů, tak vyhrává. Navíc k tomu jsou různé bonusy a hra se může kdykoliv otočit. Pojďme si to tedy shrnout. Bohužel je tento balíček her velice žalostný. Hry sice nemají vyloženě chyby, které by kazily dojem ze hry. Bohužel ale nejsou vůbec zábavné. Pár her si můžete zahrát na nějaké party a trochu se pobavit. Popřípadě to zabaví menší děti. S líbivou grafiku a pár dobrých her si od nás Game & Wario odnáší 55%. A teď neomluvte, jdu si raději zahrát Nintendo Land.